pátek a v sobotu 16. a 17. září se v Hazlově konala tradiční hazlovská pouť. Pátek patřil jako vždy vybíjené a letos se přihlásilo rekordních 7 týmů. Vítězství patřilo opět hasičům, přestože zápasy byly napjaté až do konce. Páteční večer zakončil koncert Martina Maxi s kapelou v Kulturáku a tak se tančilo a zpívalo do pozdních večerních hodin. Občerstvení a nápoje byly díky hazlovskému podnikateli po celý večer zdarma. V sobotu se v parku konala hazlovská pouť a návštěvníky neodradilo ani chladné a deštivé počasí, které spíš mělo nádech aprílu než podzimu. Celým dnem jsem vás provázel slovem já, Aleš Strnad, společně se starostkou obce Hazlov Lenkou Dvořákovou. Kulturní dům po celé odpoledne patřil workshopům pro děti. I učitelky z místní mateřské školy s dětmi vyráběly a pro návštěvníky byly připraveny vytápěné stany. Ochutnat jste mohli nejenom skvělé výrobky z medu, bramboráky, klobásy, párky v rohlíku, stejky, ale také skvělá toskánská vína, pivo z kepského pivovaru Scout, nebo jste si mohli koupit ručně vyráběné šperky. Na pódiu v průběhu odpoledne probíhalo vyhlášení vítězů v soutěži Květiny pro Hazlov, do které se Hazlováci hlásí se svými zahradami a okny plnými květin. Stejně tak měla veřejnost možnost ochutnat soutěžní koláče v soutěži o nejlepší podzimní koláč, kde výsledky hodnotila odborná porota z řad vystupujících. Nezapomněli jsme ani na vyhlášení vítězů turnaje ve vybíjené a ceny dostávali úplně všichni. Program pro děti byl připraven i na pódiu, kde k nám zavítalo divadlo M z Duchcova a děti si představení užívaly bez ohledu na počasí. Na pódiu poté vystoupila mladá talentovaná zpěvačka Nela Kajlová, která si připravila známé hity od Ivety Bartošové. Po ní pódium patřilo skvělému zpěváku Zbyňku Drdovi, kterému k překvapení všech vyšlo i slunce. Večer patřil kapele Martin Černý Band. Ta hrála až do noci a programovou tečkou bylo vystoupení ohnivého divadla Ceres. Děkujeme všem, kteří si letošní hazlovskou pouť užili společně s námi. A doufáme, že i příští rok se přihlásí rekordní počet týmů do vybíjené a užijeme si další nezapomenutelné zážitky. Děkujeme také všem sponzorům akce. Abidos, údržba silnic Karlovarského kraje a RRK Montáž a servis SRO.